aplikace na mobil nebudou existovat. Cena jednoho řádku kódu se limitně blíží nule. Takže vlastně hodnota softwaru bude padat k nule. No jasně. Takže ty už teďka vidíš reálnou cestu, že z 50 lidí uděláš třeba 5 a ten zbytek budou AI agenti. V podstatě jenom agenti a pár lidí, než ty agenti to přeberou úplně. Spousta lidí přijde během relativně krátké doby o práci. Všichni lidi, kteří dneska potřebují koukat do počítače. Lidi s nápadama mají možnost teďka tvořit věci, které prostě by nedávaly smysl. AI strašně srovnalo příležitost. Ta příležitost je obrovská. Po dlouhé době mám zase pocit, že svět je obrovský hřiště, kde se dá tvořit cokoliv. Tak čo povedať k tomuto všetkému, čo ste teraz videli? Iba jedno. Ten, kto chce napredovať, bohužiaľ musí sa učiť. A ja som to pochopil a študujem to dennodenne a aplikujem to do svojho online podnikania. Pokiaľ chceš napredovať, mám pre teba zaujímavú ponuku, ísť spolupracovať so mnou. To znamená, že buď ma oslov osobne, cez správu, alebo napíš do komentára AI a ja ti pošlem informácie a návod, ako ďalej s týmto naložiť. Čau!